V listopadu roku 1695 bylo obyvatelstvo Plzně vzrušeno událostí, kterou potom Románově vylíčil Aloj Zirásek v Psohlavcích i ve starých pověstech českých. Pokud jde o autentické záznamy, existuje o Kozinově popravě konšelský protokol, z něhož je patrné, že na mimořádném sezení dne 26. listopadu 1695 byla probrána exekuce Jana Sladkého Koziny, stylizován Ortel, a zajištěno, aby na exekuci byli přivedeni nejen lidé z Chocka, ale i poddaní z okolí Plzně. Z jiných pramenů pak je zřejmé, že do Plzně bylo pod dohledem dopraveno 66 kozinových krajanů a dne 28. listopadu 1695 se poprava uskutečnila. Jan Sladký Kozina byl oběšen na městském popravišti, které se nacházelo v místech, kde je dnes vodárna plzeňského pivovaru. Tam tehdy stávala šibenice a tam také došlo k onomu tragickému aktu, který Jirásek tak sugestivně vylíčil. Autentických pramenů o průběhu popravy je však poskrovnu. Pouze pár úředních zpráv, v nichž ovšem není jediná zmínka, že by se odsouzenec jakkoliv spouzel nebo před vykonáním ortelu ještě cosi vykřikl na adresu těch, kteří ho na šibenici poslali. K vyzvání Lomikara na boží soud zřejmě vůbec nedošlo, Jinak by byla tato skutečnost určitě v zápisech zaznamenána, neboť takové informace sem byly uváděny pokaždé jako důkaz odbojnosti a nenapravitelnosti odsouzence. K zrodu legendární výzvy zřejmě přispěla skutečnost, že po necelém roce nebyl mezi živými ani trahanovský feudál Maximilian Lamingen. Zemřel náhle 2. listopadu, ne tedy přesně za rok, jak praví legenda. A také ne při hostině, jak píše Jirásek nýbrž ve chvíli, kdy vyřizoval svou korespondenci, jak zapsal domaž lidský kronikář. Při vytváření legend však lidská fantazie snadno přehlíží nějaký ten týden a tak, jak šel čas, zrodila se legenda, kterou Jirásek svým vyprávením ještě umocnil. Vedlo to k tomu, že trhanovský rodák, významný český lékař Josef Tomajer, zpracoval o Lamingenově smrti vědeckou studii, v níž se pokusil vysvětlit příčinu tyranovy smrti došel k závěru, že hlavní příčinou Lamingenovy smrti byl srdeční kolaps, vyvolaný strachem před kozinovou výzvou. Tomajerova teorie však odporuje záznamům, jež se psali ohledávači Lamingenovi mrtvoli. Ti určili za příčinu jeho smrti mozkovou mrtvici. Taková jsou tedy fakta související s kozinovou výzvou Lomikara na boží soud. Jejich uvedení nemění nic na skutečnosti, že Jan Sladký Kozina Patří mezi statečné vůdce selského lidu, který v průběhu 17. století vedl boj s feudálními utiskovateli. V případě Koziny však nám zůstal do dnešních dnů jeden otazník. Souvisí s posledním místem odpočinku tohoto chodského hrdiny. Dnes totiž nikdo nemůže říct si, kde jsou vlastně Kozinovy ostatky opravdu uloženy. Po vykonání exekuce visela Kozinova mrtvola na popravčím trámu déle než rok. Měla sloužit za výstrahu ostatním rebelům, kteří se bouřili na panství v okolí Plzně. Leč nesloužila. Nepokoje trvaly i nadále a tak se plzeňští končelé a posléze rozhodli, že ostatky Jana Sladkého Koziny nechají ze Šibenice sejmout. Přispěla k tomu i okolnost, že byl necelý rok po Kozinové popravě oběšen na plzeňském popravišti jakýsi nepoctivý žid. Jeho tělo museli pohřbít, a tak uložení jeho mrtvoly spojili i s pohřbením ostatků Jana Koziny. Tehdy také skutečně bylo tělo statečného choda sňato z rámu a... A tady právě stopa končí. Byl společně s popraveným židem Jakobem zahrabán kdesi na popravišti nebo byly jeho ostatky uloženy na jiném místě. Podle těžko ověřitelných informací prý je odnesli Kozinovi obdivovatelé z dobravky a ve vší tajnosti je pohřbili kde u zdi plzeňského kostela svatého Jiří. Tato zpráva se alespoň na Plzeňsku tradovala v ústním podání. Doklady k ní však chyběly. Na počátku 20. století, kdy se rozšiřoval měšťanský pivovar a dělníci kopali základy budoucí bednárny, museli odstranit boží muka, která byla kdysi dávno vybudována v blízkosti někdejšího popraviště. A právě tehdy odhalili pod božími mukami jakousi lidskou kostru přestože ji už tehdy antropologicky zkoumali, nemohli říci, komu vlastně patřila. Nicméně byla vyslovena domněnka, že se jedná o kostru Jana Koziny. Ne tedy ke kostelu svatého Jiří, ale k nedalekým božím mukám jeho obdivovatelé tajně uložili. Snad. Ověřit se to však nedalo. A tak zůstal i po Kozinově popravě jeden z otazníků. Nicméně Jan Sladký Kozina zůstane už navždycky v myslích našeho lidu i když není známo místo jeho posledního odpočinku, jako neohrožený bojovník za práva utlačovaných.